den, rád bych vás uvítal v Hradci Králové. Dnes tady máme prodejně Excel Photo, prodejna, která je velice známá v místním kraji tím, že prodává nejen amatérskou fotografickou techniku, ale profesionální techniku. Jsme tady na předváděcím dnu, předváděcí den samozřejmě výrobku Olympus. A jakožto, jak jsem již zmínil, předvádíme profesionální techniku, nejen ty zcela amatérské výrobky. A mezi zcela unikátní českou premiéru patří fotoaparát, který teď držím v ruce. Je to fotoaparát Stylus 1, byť připomíná tvarem fotoaparát OMD, čili naši vyspělou vlastně fotografickou techniku. Je to kompaktní fotoaparát a je to kompakt, který ale má jednu unikátní vlastnost. Po unikátní vlastnosti je desetinásobný optický zoom, respektive přesně 10,7x optický zoom a vynikající světelnost. Takže objektiv tohoto fotoaparátu je unikátní v tom, že je extrémně malý. Když já ho vlastně takhle zasunu, tak skutečně z toho fotoaparátu se stává kapesní přístroj, kompaktní a přitom má desetinásobný optický zoom a světelnost 2,8 v celém rozsahu. Vůbec se s ním nemusíte bát fotit zašera s velkým přiblížením. Dostanete nádherný portrétní fotky s rozmazaným, s rozostřeným pozadím a ten objekt nebo ten portrét, který fotografujete, bude perfektně odpíchnutý od pozadí. Samozřejmě je to foťáček, který není plný hloupý automat. Je to fotoaparát, který má sánky na blesk, který má vestavený hledáček. Zase vestavený hledáček jsme převzali z fotoaparátu OMD, čili z velmi profesionálního přístroje. Je to foťák, který má nastavení slony, nastavení času, všechno na samostatných ovladačích. Takže ať už jste amatéři nebo ať už jste profesionálové, toto je 100% fotoaparát na cesty, na dovolenou, jako záložní vedle zrcadlovky, fotoaparát, který vám poskytne veškerou prostě profesionální schopnosti. Ale vedle toho, jak jsem říkal, je to kompakt, který připomíná OMDčko, vedle toho bych rád zmínil ještě jeden fotoaparát, a to je skutečné OMDčko. Je to model OMD EM1, taky úplná novinka, respektive ohlášený 10. září, ale teprve v těchto dnech vlastně přichází na trh. A to je fotoaparát, který na DP Review nedávno byl ohodnocen jako absolutně jeden z nejprofesionálnějších, nebo ne nejprofesionálnější kompaktní systémový fotoaparát. Tohle je přístroj, který samozřejmě takto, když ho držím v ruce, tak vypadá relativně veliký, tak jako standardní zrcadlovka, ale není tomu tak. Ten grip se pochopitelně dá sundat, čili velice jednoduše grip mohu odšroubovat, přístroj tím zmenšit. Na něm nasazený objektiv opět vypadá jakoby relativně robustní, ale pozor, je nutno zmínit, že se jedná o objektiv s ohniskem 24 až 80 mm, což může znít standardně, ale se světelností 2,8 v celém rozsahu opět. Čili naprosto unikátní profesionální objektiv. Když ho sundám, nasadím na něj objektiv typu 90 mm, světelnost 1,8, dostávám se na extrémně malé rozměry. Když se podíváte na tento fotoaparát podélně, nebo respektive ze spodu, zjistíte, že jeho tloušťka je prakticky poloviční nebo ještě menší než běžná zrcadlovka. To znamená, ten fotoaparát je kompaktní, téměř kapesních rozměrů a přitom podobně jako na DP Review, což je světový webový server zabývající se fotografií, řekli, že pokud někdo chce fotoaparát, který má vlastnosti, funkce a ovládání profesionální zrcadlovky, ale chce ho výrazně zmenšit a výrazně zlehčit, tak je to právě OMD EM1, čili tenhle přístroj s ergonomií profi zrcadlovky, s vlastnostmi profi zrcadlovky, ale to celé v extrémně malém kompaktním podání.